naděje pro ty, kteří doufají v návrat míru. Prosím tě, buď se mnou. Povzbuzení těm, kteří pomáhají všem potřebným. To je komponovaný hudební pořad s Pavlem Helanem Přejeme si mír, kde nám společně se svými hosty zaspívá a zahraje nejen z repertoáru svých písní. Kdy? Ve čtvrtek, krátce po 8. večerní, na televizi Dobrých zpráv. Ty hulala, hulala až do rána, a já nespal, cívu nič.